Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem, dnes je čtvrtek 21. května 2020 a náš pořad dnes bude mít téměř dvojnásobnou délku. Já vám přeji příjemný poslech a začneme na serveru gatestoneinstitute.org článkem, jehož obsah je velice smutný. Nicméně je potřeba vědět, co se kde děje. Turecko. Počet zavražděných žen dosahuje epidemických rozměrů. Článek napsal Uzay Bulut. 25. listopadu 2019, což je Mezinárodní den za odstranění násilí páchaného na ženách, se tisíce tureckých žen zúčastnily demonstrace na istanbulském náměstí Taksim. Ženy protestovaly proti rostoucímu počtu vražd, které páchají muži na ženách v rámci rodiny. Po přečtení prohlášení protisk však demonstranty napadla policie slzným plynem a plastickými projektily. Vraždy žen spáchané příbuznými muži, zejména manželi nebo bývalými manželi, se v Turecku staly nebezpečným trendem. Za zmínku stojí zejména brutální vražda 38-leté Emine Bulut, spáchaná jejím bývalým manželem před zraky jejich 10-leté dcery, ke které došlo 18. srpna 2019. Emine Bulut se sešla v kavárně ve městě Kirikale se svým bývalým manželem, se kterým byla již několik let rozvedena. Ten ji před očima jejich dítěte několikrát bodnul do krku. Na videu, které zachytilo útok a které se stalo na sociálních sítích virálním, je zachycena pobodaná Emine Bulut, zalitá krví, jak křičí "nechci umřít" a jak její vyděšené dítě křičí spolu s ní. V reakci na tento útok uspořádaly ženy po celém Turecku demonstrace, na kterých byla tato vražda odsouzena, a ženy vyzvaly vládu, aby zajistila jejich ochranu. Děsivá vražda Emine Bulut však byla v Turecku pouze jedním z mnoha útoků mužů na ženy. Následující příklady pouze od měsíce srpna 2019 ilustrují závažnost situace. 22. srpna 2019 žena byla ubodána svým násilnickým manželem. Soud 4 dny před vraždou vynesl rozsudek, že manžel se nesmí k ženě přiblížit. 24. srpna 2019 žena, která krátce předtím porodila, byla na nemocničním lůžku zbita a pobodána svým manželem. Žena požádala o rozvod kvůli domácímu násilí. 24. srpna 2019 muž zavraždil svou ženu a dceru. 25. srpna 2019 žena byla zavražděna výstřelem do hlavy. Její tělo bylo nalezeno v blízkosti jejího domu. Jako podezřelý z její vraždy byl zatčen její manžel. 25. srpna 2019 žena byla svým manželem zastřelena poté, co požádala o rozvod. 27. srpna 2019 manžel pobodal a vážně zranil svoji ženu před zraky jejich 4leté dcery. Žena předtím požádala o rozvod. A ten týžden také zase jiný muž uškrtil šátkem svou manželku. Podle platformy Zastavíme genocidu žen, bojující za práva tureckých žen, bylo během 1,5 roku od června 2017 do listopadu 2018 zavražděno 652 žen.
V říjnu 2018 nebyli pachatelé těchto násilných činů identifikováni ve 37% případů. Vyšetřování ukázala, že zbytek vražd byl spáchán manželem, přítelem, bývalým přítelem, bratrem, otcem nebo jiným mužským příbuzným. Motiv 50% vražd nebyl zjištěn, ale 16% žen bylo zavražděno, protože ženy chtěly učinit důležitá životní rozhodnutí, jako je například rozvod, odmítnutí nabídek usmíření nebo dokonce nepřijetí telefonních hovorů od jejich manželů. 13% žen pak bylo zabito z ekonomických důvodů. Ústřední ženský výbor Turecké asociace pro lidská práva HRA HRA zkráceně vydal 26. srpna 2019 prohlášení. Násilí páchané na ženách je výsledkem diskriminační politiky. Zde je úryvek. Ochrany žen před násilím mužů lze dosáhnout pouze prostřednictvím státní politiky zaměřené na prosazování rovnosti žen a mužů. Jedním z důvodů, proč se tak velký počet žen stává obětí násilí, je neochota příslušných institucí prosazovat současné zákony. Ustanovení úmluvy OSN o odstranění všech forem diskriminace žen, kterou Turecko ratifikovalo a uvedlo v platnost v roce 1985, však nejsou realizována. Výbor pro odstranění diskriminace žen vydal doporučení číslo 35 o genderově podmíněném násilí na ženách, které ve svém 16. odstavci výslovně uvádí. Genderově podmíněné násilí páchané na ženách může za určitých okolností znamenat mimo jiné i mučení nebo kruté, nelidské a ponižující zacházení, včetně případů znásilnění, domácího násilí nebo jiného špatného zacházení. Istanbulská úmluva byla Tureckem podepsána 11. května 2011 a ratifikována 14. března 2012. Účelem Istanbulské úmluvy je chránit ženy před všemi formami násilí a předcházet, stíhat a odstraňovat násilí na ženách a domácí násilí, přispívat k odstranění všech forem diskriminace žen a podporovat skutečnou rovnost žen a mužů, včetně posílení postavení žen, vypracováním komplexního rámce a opatření na ochranu a pomoc všem obětem násilí páchaného na ženách a domácího násilí. Mezinárodní spolupráce s cílem odstranit násilí páchané na ženách a domácí násilí, poskytovat podporu a pomoc organizacím a donucovacím orgánům při účinné spolupráci za účelem přijetí a integrovaného přístupu k odstranění násilí páchaného na ženách a domácího násilí. Případy násilí však odhalují, že se tato ustanovení neuplatňují, že články Istanbulské úmluvy nejsou dodržovány a že je nikdy žádné instituce nepřijaly za své. Tady na tom i vidíme, jaká je v tom záměrná, podle mého názoru, ironie a provokace, že takováto úmluva, jejíž cíle ostatně jsou zcela jiné, než jaké deklaruje, o tom všichni velmi dobře víte, takže to teď nebudu rozvádět, ale jaká ironie a provokace to byla záměrná, že takováto úmluva byla podepisována právě v Istanbulu. Navíc, kdyby úřady umožnily dostatečné uplatňování ústavy a zákona číslo 6284, násilí na ženách by bylo zabráněno. Neochota vymáhat platné zákony je však podle HRA, to je ten ústřední ženský výbor Turecké asociace pro lidská práva, HRA, zkráceně HRA,
Takže neochota vymáhat platné zákony je však podle HRA jen částí problému, svůj díl viny mají také média a hlavní náboženské instituce v Turecku. V různých televizních pořadech je násilí normalizováno. Během posledních 8 měsíců bylo na Nejvyšší radě pro rozhlas a televizi podáno 16 000 stížností kvůli násilnému obsahu vysílaného televizí. Ale ani jedna stížnost nebyla na schůzi rady projednána, jak uvedl člen Nejvyšší rady pro rozhlas a televizi Ilhan Tasci, zastupující v této radě Republikánskou lidovou stranu. Poslanec Tasci vyjádřil děsivou pravdu o násilí na ženách, když řekl: v posledních 2 letech se ve vysílání provládního televizního kanálu násilí vůči ženám vyskytovalo skoro na každém kroku. V televizních příbězích byly zmláceny snad všechny ženy. Prohlášení Diyanetu, tureckého direktorátu pro náboženské záležitosti, k problému násilí na ženách je ve skutečnosti doslovným vyjádřením postojů, které formují základy násilí. Prezident Diyanetu Ali Erbas řekl: v našem náboženství jsou životy žen, jejich důstojnost a práva nedotknutelné a jsou svěřeny mužům. Tímto prohlášením, že všechna práva žen jsou svěřena mužům, vlastně ženy objektivizoval. Avšak my ženy nejsme svěřeny mužům ani vládě, která reprezentuje muže a jejich nadřazenost. Prohlášením, že život žen, jejich důstojnost a práva jsou svěřeny mužům, Erbas vlastně prohlásil, že ženy nemají právo ani schopnosti si sami rozhodovat o svém životě bez souhlasu mužů. Zdá se tedy, že ženy chápe jako předměty patřící mužům, což znamená, že implementace práva žen, včetně práva na život, mají na starosti muži. Erbas, stejně jako mnoho dalších islámských státních orgánů v Turecku, odmítá pochopit, že práva žen jsou základní, přirozená a nezcizitelná práva a že ženy mají na tato práva nárok. Turecká asociace pro lidská práva uvedla seznam požadavků, které je třeba splnit, aby byla tato netolerovatelná situace napravena. Jedná se o tyto požadavky. Je třeba zvýšit počet azylových domů pro matky s dětmi a nabídnout jim chráněné pracovní příležitosti. Mělo by být zahájeno efektivní vyšetřování osob zapojených do násilných činů proti ženám. Měla by být opuštěna politika beztrestnosti. Mělo by být omezeno snižování trestů z důvodů, jako je například dobré chování, a mělo by být zamezeno rozsudkům vycházejícím z osobních názorů soudců. Měly by být zřízeny agentury založené na rovnosti žen a mužů, které by neměly být doménou mužů, ale naopak žen. Mělo by dojít k revizi struktur orgánů pro vymáhání práva a struktur soudnictví s cílem, aby se více zaměřily na ochranu jednotlivců, nikoli rodiny. Jejich pracovníci by měli být v tomto smyslu vyškoleni. Rozhlasové a televizní vysílání a zveřejňování materiálů, kde je legitimizováno násilí na ženách, by mělo být neprodleně zastaveno. Misogynní prohlášení některých vládních činitelů, která ukazují, že jsou proti genderové rovnosti, úředníci institucí činných v trestním řízení a soudní úředníci, kterým se nedaří nebo odmítají uplatňovat zákony chránící ženy, extrémně násilný televizní obsah zaměřený na ženy, náboženské učení, které podporuje násilí páchané na ženách, to vše vede v Turecku k mnoha vraždám a zneužívání a týrání žen. Uzay Bulut je turecká novinářka a významná spolupracovnice Gatestone Institutu.
Tak to bylo Turecko z jedné strany a teď zase z jiné. Tyto informace mám z jedné diskuze, z diskuze voda.ksb.eu. Nikde jsem ten článek nenašla, protože ten odkaz, který je zde uveden, tak je v rámci sekce, do které se člověk musí zaregistrovat, což jsem neudělala, ale zase ten přispěvatel tady je dost ověřený, čili myslím, že tomu můžeme věřit a nejspíš ta informace se k nám dostane později nebo také vůbec, protože jak víme, tak informace tohoto druhu jsou teď úplně mimo hlavní proud, ale dokonce i mimo alternativu a nebýt pana doktora Davida, tak bychom vlastně ani nevěděli, jaký boj probíhá například mezi Tureckem a Řeckem. Toto se týká zase pro změnu Libie. Do Libie se přemístilo větší množství bojových letadel z ruské základny Hmýmim. Mezi Sýrií a Libií se v posledních dnech vytvořil takřka letecký most. Jedno nákladní letadlo za druhým. Vypadá to, že se Haftarova armáda přeskupuje. Ztráta letecké základny na západě Libie tedy vůbec nemusí být zásadní porážkou, ale naopak taktickým ústupem. U pobřeží Libie prý po bombardování hoří nějaká turecká loď. Turecký ministr zahraničí si volal s ruským. Něco se chystá. V nejbližších hodinách uvidíte největší leteckou kampaň v libyjské historii, uvedl Jaruši z LNA. Ve svém prohlášení šéf bezpečnosti GNA Bašada řekl, že řada MiG-29 a Su-24 přeletěla k Haftarovi z Hmýmimu. Bašaga řekl, že jeho vláda GNA obdržela informace, že nejméně 6 MiG-29 a 2 Su-24 přeletěly na východ z ruské letecké základny Hmýmim v Sýrii, doprovázené dvěma ruskými stíhačkami Su-355 zdroj aktuální konflikty.cz. Ten článek, jak jsem říkala, tam je, ale člověk se musí zaregistrovat, aby na něj viděl. Takže to vypadá, že Erdogan si nedá říct a poté, co byl podpořen nejvyšším představitelem NATO, panem Stoltenbergem, tak dál škodí v Libii a posílá tam posily. No a to se s největší pravděpodobností Turecku a Erdoganovi vymstí. Teď jedna dobrá zpráva od nás, která se také týká imámů a podobných věcí. Vrchní soud v Praze rozhodoval o osudu pražského imáma. Za mřížemi by měl strávit 10 let. Článek vyšel dnes na Sputniku. Vrchní soud v Praze ve čtvrtek rozhodoval o tom, jaké tresty si vyslouží bývalý pražský imám Sámer Šehadech za účast na teroristické skupině. Podle všeho má ve vězení strávit 10 let. Jeho bratr Omar byl odsouzen k 11 letům a jeho švagrová Fátima Hudková dostala 6 let. Uvádí se, že Vrchní soud v Praze sice zrušil předchozí rozsudek pražského městského soudu, jelikož nesouhlasil s právní kvalifikací, ale tresty rozdal dotyčným totožné. Celý soud se však neobešel bez kontroverzí. Bývalý imám totiž dlouhodobě prohlašuje, že české právo neuznává. To chtěl zřejmě všem dokázat i nyní ve čtvrtek, kdy při vyhlášení rozsudku, kdy si měli všichni přítomní v jednací síni stoupnout, zůstal sedět. Šehadech tak učinil i po výzvě
předsedy Senátu Luboše Vrby. Se slovy neuznávám vaši legislativu, tak dotyčný zůstal sedět na lavici pro obžalované. Na základě rozhodnutí soudu byl Šehadech uznán vinným z účasti na teroristické skupině ve formě pomoci, čehož se podle Senátu dopustil finanční podporou džihadistů v Sýrii. Provinil se ale také tím, že pomáhal bratru Omarovi i Hutkové se do Sýrie dostat. Připomeňme, že na konci února jsme informovali o tom, že pražský městský soud rozhodl se potrestat bývalého imáma 10 lety vězení. Byl uznán vinným v účasti v teroristické skupině a financování terorismu. Rozsudek soudu však nebyl pravomocný. Kromě Šehadeha tehdy soud uložil trest jeho bratru Omarovi 11 let vězení a švagrové Fátimě Hutkové 6 let. Strany se mohly proti rozsudku odvolat. 10letý trest bývalému pražskému imámovi navrhl státní zástupce Marek Bodlák. Podle něj se povedlo prokázat, že svému bratrovi Omarovi a jeho družce Fátimě Hutkové pomáhal v odchodu do Sýrie, kde se poté přidali k teroristické organizaci An-Nusra. Proti verdiktu se tehdy odvolali státní zástupce, Šehadech i obhájci zbylých obžalovaných. Podtitulek: Případ českého imáma. V listopadu roku 2018 byl bývalý pražský imám Sámer Šehadech zadržen jordánskou policií a poté byl převezen do České republiky. Celou tu dobu čekal v Česku na přelíčení ohledně podpory islámských džihadistů. Obžalobě čelí také jeho 29letý bratr, to všechno už víme. Sámer Šehadech uznal, že pomohl vycestovat do Sýrie dvěma mužům, včetně svého bratra, a pak pomohl i své švagrové. Uznal také, že teroristickou činnost financoval a pro tento účel využíval finanční prostředky určené na pomoc zraněným a postiženým v syrské občanské válce. Své jednání ale nepovažuje za trestné. Obžalovaný prohlásil, že veškerá obvinění z podpory terorismu nepopírá a je hrdý, že se na tom podílel. Současnou syrskou vládu považuje za nelegitimní, jelikož neprosazuje právo šaría, a to je podle něj hlavní důvod, proč se rozhodl podporovat teroristy. Trojice byla prvostupňovým soudem odsouzená také za financování terorismu, protože zaplatili vybavení dvou bojovníků a další peníze poskytli podle obžaloby na podporu teroristické organizace. Podle verdiktu šlo v přepočtu o téměř 600 tisíc korun. Šehadech řekl, že šlo o peníze na léčbu zraněných či zajištění jídla lidem postiženým válkou. Tak to je dobře, že alespoň tito vyvrhelové byli odsouzeni. A u soudu ještě zůstaneme. Přečteme si článek z dneška z Parlamentních listů. Zabít Zemana vyzval. Teď říká prezident, ne já, měl být před soudem. Bývalý jesenický radní Martin Lang na sociální síti Facebook v loňském roce označil prezidenta Miloše Zemana za druhého Hitlera a vyzval k jeho zabití. Trestného činu se podle názoru příslušných orgánů nedopustil. Sám vysvětlil, že nechtěl nikoho nechat usmrtit, jen se snažil probudit veřejnou diskuzi. Dodnes však trvá na tom, že se Zeman zachoval hanebně. To, že stanul před soudem on a nikoli Miloš Zeman, považuje za zvůli tohoto režimu. Podřezat Zemana jako svini. Těmito slovy se do povědomí veřejnosti zapsal Martin Lang, dnes již bývalý člen ODS. Za tento výrok byl ze strany vyloučen. Po více než roce se ke svému výroku vrátil. Má v ruce verdikt soudu, podle něhož se nedopustil trestného činu, ale jen přestupku. Ve vyjádření pro server iDnes zdůraznil, že si za svými slovy dodnes stojí. Samozřejmě, že si za nimi stojím. Já už jsem to říkal několikrát, tam na tom není co měnit. Zdůraznil Lang
s tím, že Zemana označil za druhého Hitlera, protože podepsal protiústavní zákon. A také jsem řekl, že vyhrožoval a štval proti menšinám, proti církvím. Nesmíte upozorňovat jen na to A, musíte říct i B. Upozornil redaktora. Reagoval i na otázku, zda je v kulturní společnosti takovéto vyjadřování přijatelné. Odvětil, že v kulturní společnosti nejsou přijatelné některé kroky a slova prezidenta republiky. Narážel na zákon o zdanění církevních restitucí, který navzdory předchozím dohodám s církvemi schválilo víc než 100 poslanců a Zeman se pod něj podepsal. U toho soudu by měl stanout pan prezident a 114 poslanců, kteří zvedli svoje pazoury pro ten protiústavní zákon. To je ostuda. Já jsem se proti tomu pouze bránil. Nedal se zastavit Lang. Nepřijatelné je také to, že drtivá většina občanů mlčela. To je nepřijatelné a ti, co mlčeli, nemají v žádném případě právo mě soudit. Oni nemají právo říkat, co je přijatelné a co je nepřijatelné. Za to pan Lang asi ano a návdavkem k tomu může používat těch nejhrubších výrazů a urážek dokonce hlavy státu. To skutečně, přátelé, ti lidé musí být duševně nemocní. To už snad nemohou dělat lidé, kterým to ještě alespoň trošku myslí. O svědomí samozřejmě nehovořím, tito lidé je nemají, ale i tak přece jim musí být jasné, že pokud by byla standardní situace ve státě, tak takovéto výroky zakládají trestní stíhání a trest odsouzení pro toho člověka, který je vyřkne. Pokračujeme v článku. Nepřijatelné je také to, že občané mlčeli, to už jsme četli, tenkrát měli mluvit, třeba přijatelně podle jejich názoru, ale neměli mlčet. Jestliže tehdy mlčeli, tak dneska můžou akorát tak mlčet a šoupat nohama. Pokračoval ve slovní palbě Lang. Jak si tedy vysvětluje, že před soudem stojí on a nikoli prezident Zeman? To je zvůle tohoto režimu, která jenom dokazuje, že bolševismus v této zemi zdaleka nebyl poražen, uzavřel Lang. Opět jeden člověk, který absolutně nechápe význam slova bolševismus. Pokud se taková kreatura vůbec dá nazvat člověkem, no prozatím ještě naše soudy jsou v rukách slouhů amerických státních elit, ale ty změny, ke kterým se schyluje a které už probíhají jak v Rusku, tak v USA, tak v Číně, dojdou i sem k nám a potom nejspíš pan Lang zapláče. A možná to nebude už tak dlouho zase trvat, protože, a přečteme si článek, nějaká držka, promiňte, obalená hadrem. Zeman včera všechny převezl a je veselo. Jak se zdá, prezident Zeman jmenováním Petra Angialosiho vykolejil nejednoho znalce z oblasti práva, ale i z laické veřejnosti a panují obavy, že nový předseda Nejvyššího soudu může jít hradu na ruku. Jen psychicky nemocný člověk tají do poslední vteřiny, koho jmenuje předsedou Nejvyššího soudu, prohlásila novinářka Irena Válová. Komentátor Lidových novin Petr Kamberský už nastínil možné scénáře. Nicméně podle ústavního právníka Pavla Hasenkopfa vůbec nevadí, že se Angialosi do médií neprobojoval. Nebo neprojevoval, ne, neprobojoval, ale neprojevoval. Od toho prý soudci nejsou.
Vážený pane předsedo Nejvyššího soudu, vybíral jsem na vaše místo mezi 4 kandidáty, s každým z nich jsem se osobně sešel, u každého z nich jsem si prostudoval jeho životopis a rozhodl jsem se, jak jsem se rozhodl. Vím, že to byl právě váš předchůdce, pan doktor Šámal, který vás přivedl do kolegia Nejvyššího soudu a věřím, že budete pokračovat v jeho práci, řekl Zeman čerstvě jmenovanému Petru Angialosimu a vyjádřil naději, že předseda Nejvyššího soudu dokáže zajistit, aby soudci nebyli obklopeni nevyřízenými spisy. Jméno Petra Angialosiho nepatřilo v Česku mezi příliš známé, alespoň v mediálních kruzích. Jak uvádí Česká televize, bývalá předsedkyně NS Iva Brožová označila jeho jmenování za možnou politizaci vedení soudu. Sám Angialosi naopak tvrdí, že na něj politika žádný vliv nemá. Obdobně jako Iva Brožová smýšlí i bývalý předseda Nejvyššího správního soudu Josef Baxa. Zdůraznil, že se jeho výhrady netýkají samotného Angialosiho. Mluvíme už léta o tom, že je výběr soudců netransparentní. Situaci, kdy se jednou za 10 let vybírá ikona české justice, předseda Nejvyššího soudu, tak to do poslední chvíle nevíme, podotkl. Problém prý vidí nejenom v postupu hlavy státu, ale i v tom, že si vybral soudce, který není příliš známý mimo okruh expertů na trestní právo. Myslím, že když se objeví jméno nového předsedy Nejvyššího soudu, tak to jméno nemáme zadávat do Google, abychom zjistili, kdo to je. Má to být jméno, které rezonuje, míní Baxa. Dodejme, že Baxa se dostal do křížku s Milošem Zemanem kvůli možnému pokusu o ovlivňování soudců. Tak křičí ti správní, takže se zdá, že by to mohla být od pana prezidenta velmi dobrá volba. Pokračujeme. O tom, jak Miloš Zeman jmenováním Angialosiho překvapil, píše i novinářka z oblasti práva Irena Bálová, a ne zrovna pochvalně. Jen psychicky nemocný člověk tají do poslední vteřiny, koho jmenuje předsedou Nejvyššího soudu. Já pořád nevím, kdo byl jmenován, protože jsem přišla o úvod ceremonie prezidenta republiky a dotyčný v tuto chvíli už jmenovaný má celou držku obalenou hadrem. To bych řekla, že je skoro hysterie od té paní tedy takto se vyjadřovat. Nepoznávám lidi, co znám, natož ty, co neznám. Tohle by nevymyslel ani bolševik. Tak kvůli tomu, že pana Angialosiho paní novinářka Irena Válová nepoznala nebo neznala, tak kvůli tomu by snad neměl být jmenován. To ti lidé myslí vážně. Musí mít neuvěřitelný strach všichni, protože jinak si lze těžko vysvětlit takové to naprosto nelogické a nesmyslné výroky, které vypouštějí z úst. Na vysvětlenou dodala a navíc ještě přišla pozdě, takže si za to může sama, že neslyšela to jméno. Ale schválně, přečteme si, co dodala. Já přišla o ty úvodní minuty, takže jsem viděla nějaký sbor lidí s hadrama na obličeji. Prezidenta jsem poznala, celou dobu mluvil ke 2 lidem. Šámalovi lezou z roušky vousy, tak jsem si domyslela, že to je Šámal, ale tu další figuru jsem prostě neidentifikovala. Tak to bylo. Hlavně by se to dalo celé udělat inteligentně, na úrovni. Dokonce by se to jmenování se zakrytými obličeji, jak s členy Ku Klux Klanu, mohlo odehrát bez tohoto zesměšnění. No, tak dobře. K novému předsedovi Nejvyššího soudu se vyjádřil několikrát i komentátor Petr Kamberský. Tohle není hra, říká právě šéfka Soudcovské unie ke jmenování Angialosiho předsedou Nejvyššího soudu. Jenže pro našeho prezidenta je všechno jen hra. Jediná hra, která ho baví, jediná hra, kterou umí, jediná hra, kterou si umí užít.
dost možná jediná věc v životě, která mu dělá radost. Spekuloval o mentálních pohnutkách prezidenta při zvolení. Dodal ovšem, že podobné pozdvižení vyvolalo jmenování Zdeňka Tůmy guvernérem ČNB a nakonec se obavy ukázaly jako liché. Rozumím všem justičním autoritám, že přejí novému šéfovi Nejvyššího soudu mnoho zdaru a nechtějí jej odepisovat, ale já nejsem politik ani justiciár, ale fakt, že hlavou soudní moci je někdo, kdo se nikdy nijak neprojevil, nevzbuzuje mnoho důvěry, naopak obava, že bude chtít být svému jmenovateli vděčný, je bez pochyby na místě, snad ji Angialosi brzy rozptýlí. První výroky, že vytvoří manuál, aby nedocházelo ke zbytečným žalobám na stát, je spíše varovný. No, naopak, my tleskáme, to je výborný plán. Budu doufat, že jsem jen zbytečně podezíravý, shrnul na závěr Kamberský. V komentáři na LN pak definoval tři možné scénáře, proč prezident Petra Angialosi ho jmenoval. Jednak, že Angialosi je bílým koněm hradu a bude manipulovat rozhodnutí Nejvyššího soudu, aby vyhovovala prezidentovi a jeho okolí. Druhá, optimističtější možnost je podle komentátora, že si Miloš Zeman chtěl jen prosadit svou a nechtěl jmenovat někoho, koho mu doporučovali autority v justici. A jako třetí a nejpravděpodobnější možnost označil, že si trojice Zeman, Mynář, Nejedlý vybrala muže nevýrazného, neprůbojného, slabého, který jim nebude křížit plány. Zastání našel novopečený předseda u ústavního právníka Pavla Házenkopfa. Ten se zaměřil jak na to, že se Angialosi nějak neprojevoval, tak na to, že nesoudil mediálně známé kauzy. Soudci tu nejsou od toho, aby se nějak projevovali. Jsou tu od toho, aby aplikovali zákon a absolutně nesmějí do té aplikace dávat kus sebe sama. Zákon má platit pro všechny stejně a jeho aplikace se nemá lišit podle toho, který soudce právě rozhoduje. Chce-li se soudce projevovat, nechť se dá na politiku, novinařinu nebo divadlo, pravil. A dodal ještě dvě poznámky. Soudci si kauzy nevybírají. To, že nesoudil nic, čeho by si novináři všimli, není Angialosiho chyba ani přednost. Je to prostě fakt. Ta slavná soudcovská unie, se kterou se Zeman neobtěžoval jmenování předjednat, je pouhý zapsaný spolek a kladu si otázku, zda je vůbec v pořádku a není v rozporu s principy dělby moci, aby se soudci sami od sebe organizovali. Pokud se týká pana Házenkopfa, tak toho lze, domnívám se, požadovat za velmi důvěryhodného muže, protože se aktivně angažuje jako právník v případě odebraných dětí rodině Michalákových norským Barnevernetem. A pak je zde na Wikipedii ještě informace o tom, že se snad měl účastnit, nebo že byl jedním z autorů amnestie prezidenta Klause z ledna 2013. Ovšem, je to poněkud složitější, já vám to přečtu. Ladislav Jakl, který se také měl údajně podílet na té amnestii, uvedenou informaci popřel. Podle Pavla Házenkopfa se on sám sice na přípravě amnestie podílel, ale jeho návrh nebyl vybrán. Výsledný text amnestie je podle Házenkopfa kompilátem z několika různých návrhů, včetně jeho vlastního, skutečného autora amnestie, prezident Klaus, tají. Tak tolik alespoň stručně k panu Házenkopfovi a budeme pokračovat ještě ve čtení toho článku. Kamberskému nicméně stále připadalo divné, že jmenovaného nikdo nezná. Na to Házenkopf reagoval, že v oboru je Angialosi znám. Komentátor uznal, že z oboru není, ale argumentoval tím, že ministryně spravedlnosti a bývalá předsedkyně Nejvyššího soudu jsou.
Pokud se nezdá Brožové či Wagnerové, pak to beru jako bod pro něj, ozval se ještě Hasenkopf. Jako jeden hlas z oboru se ozval olomoucký advokát Kamil André. Já znám soudce Angialosiho z okresního, krajského i vrchního soudu. Je to velmi pragmatický, schopný soudce, a to v dobrém slova smyslu. Pokud je cílem zrychlení soudního řízení, pak je to dobrá volba. André komentoval i zmíněný manuál proti zbytečným žalobám na stát i obavy, že by předseda ovlivňoval rozhodnutí. Jmenování je na 10 let, to hluboce překračuje zbytek mandátu prezidenta. Funkce je to spíš manažerská, nemůže zasahovat do rozhodování jiných soudců. Stanoviska nejvyššího soudu jsou běžnou praxí, aby se sjednotil postup soudů ve sporných věcech a předešlo se zbytečným či častým sporům. André přidal ještě jednu příhodu s Petrem Angialosim. Možná si někteří vzpomenou na olomoucké nakladatelství Votobia. Vydávalo v 90. letech kvalitní literaturu, hodně překlady do té doby soudruhy zakázané literatury. Jeden z jejich netypických titulů se pak jmenoval Vaříme s konopím. Někdo to vnímal jako podporu a šíření toxikománie a policie dospěla k závěru, že nakladatelé skutečně spáchali trestný čin. Ke stejnému závěru došlo i státní zastupitelství a podalo obžalobu k soudu. Obhajoba byla postavena zejména na svobodě slova. Byl to mediálně sledovaný proces. Já jako student práv jsem si ze zájmu zašel do jednací síně okresního soudu na závěrečné návrhy a vyhlášení rozhodnutí. Bylo tam docela plno. Soudce vyhlásil rozhodnutí, kterým obžalované zprostil obžaloby. Precedentní rozhodnutí v roce 1996 nikoliv pravomocné. A tím soudcem, který takto odvážně rozhodl, byl mladý začínající soudce Petr Angialosi. Tak se mi to teď vybavilo a možná takto lze přiblížit nového předsedu nejvyššího soudu. Kauza pokračovala u soudů vyššího stupně, kde se přiklonili k trestnosti jednání, ale celou věc naštěstí ukončila amnestie znovu zvoleného prezidenta Havla, která se vztahovala typově i na tento trestný čin. Plánovaná předběžná stanoviska ocenil i Pavel Hasenkopf. Za prvé, ušetří se spousta času a justičního ping-pongu, protože se bude předem vědět, jaký typ žaloby má u nejvyššího soudu, a tedy obecně u soudů, šanci a jaký ne. Tudíž se sníží potřeba pokusných králíků. Za druhé, zákonodárce bude předem varován, že nějaký jím přijatý zákon justice chápe jinak, než zákonodárce zamýšlel, a bude mít čas jej přeformulovat dřív, než na to nějaký pokusný králík pravomocně doplatí. Za třetí, ubude-li žalob, které nemají šanci na úspěch, zbude víc času na ty, které šanci mají, tudíž se zrychlí průměrná doba řízení při stejném počtu soudců. Nechápu, proč z toho má tolik kolegů osypky, trochu se jim v té teorii ztratili běžní uživatelé. Zákony se píší pro lidi, ne pro akademiky. Za mě palec nahoru a jen tiše závidím, že jsem na to nepřišel sám. Tak vážení a milí přátelé, zdá se, že by se v našem soudnictví mohlo začít blýskat na lepší časy a doufejme, že brzy budou vymeteni podpindosníci všude na světě, nejen u nás, nejen v Rusku, nejen v USA, nejen v Číně, ale všude. A na Parlamentních listech ještě zůstaneme a přečteme si článek z dneška, který má titulek Firmy řízené zaměstnanci jako v ČSSR v době pražského jara. Peníze všem. V Evropské unii vládne kapitál. Filozof Heuser o světě po koronakrizi. Je to rozhovor v zájmu samotné ekonomiky a přežití Evropské unie
ale i pro zachování občanských práv a svobod je podle filozofa a vysokoškolského pedagoga Michaela Heusera zapotřebí udělat radikální kroky směrem k určitým komunistickým prvkům v ekonomice. Komunistickými prvky myslí to, že většina společnosti získá autonomnější postavení v ekonomice, které ji zbaví bezprostřední závislosti na prodeji vlastní pracovní síly. Může se tak dít nejen formou garantovaného základního příjmu, ale také tím, že tu bude vlastnická a správní participace zaměstnanců v korporacích, kde vzorem mohou být zaměstnanecké rady z let 1968 až 69 v Československu. Otázka. Italský filozof Giorgio Agamben krátce po vyhlášení výjimečného stavu v zemi prohlásil, že v časech, kdy se vyčerpal terorismus, posloužila epidemie jako ideální záminka k posílení kontroly nad obyvatelstvem. Pozastavil se nad tím, že Itálie zavedla přísná opatření, i když podle Národní rady pro výzkum v uvozovkách infekce má v 80 až 90% mírné nebo střední příznaky, v 10 až 15% se může rozvinout pneumonie a jen 4% pacientů vyžadují intenzivní terapii. Jen na místě podezírat politiky a vlády prakticky všech zemí světa, že jim víc než o zdraví obyvatel šlo o kontrolu nad nimi, nebo šlo jen o poplašnou nebo poplašenou reakci, kdy nikdo netušil, co může pandemie způsobit? Na těchto reakcích se ukazuje mnohé. Agamben se zabývá výjimečným stavem, v němž některé zákony platí a jiné neplatí podle toho, jak rozhodne vláda. Není jasné, co platí a co neplatí, a člověk nemá jistotu, zda je chráněn zákony nebo ne. Vznikají pak skupiny lidí, které nejsou zákony chráněny vůbec, například Židé v nacistické éře, nebo jsou chráněny zcela neurčitě jako vězni na Guantanámu. Ti mají pouhý v uvozovkách holý život, protože nemají práva a stát si s nimi může dělat, co chce. Agamben tvrdil, že opatření proti koronaviru zavádějí tento výjimečný stav ve většině zemí. Zděsilo ho, jak lidé snadno přijmou výjimečný stav a riskují, že přijdou o svá práva. Když viděl, že na COVID-19 umírají v Itálii a jinde po světě tisíce a desetitisíce lidí, poněkud svůj postoj zmírnil. Agamben patří k filozofům vycházejícím z Foucaulta, kteří za hlavní nebezpečí považují neosobní moc systému a provádějí odhalení, jak a kde tato moc působí v naší mysli i těle. Agamben a další Foucaultovští filozofové vyjadřují postoje, které jsou vlastní anarcholiberální levici. Konzervativní pravice jí dává nálepku neomarxismus. Je to demagogické označení, protože tito filozofové nevycházejí z Marxe, nýbrž z postmoderních filozofů, jako je Foucault. Co je tedy typické pro ty, pro něž se ve veřejném prostoru vžilo označení neomarxisté? Anarcholiberální levice spojuje anarchistickou radikální kritiku vůči každé formě autoritářství a liberální témata, jako je genderová rovnost, práva LGBT, diskriminace, nerovnost mezi muži a ženami nebo útlak menšin, považuji za reálný problém, s nímž je třeba něco dělat. Foucaultovský či anarcholiberální přístup jsem však vždy podezíral z určité paranoje. Jdu k volbám nebo si jdu koupit košily. Nepůsobí ve mně neosobní moc, aniž to vím, v jakém úkonu tato moc nepůsobí. Podle švédské levicové strany působí tato moc, v tomto případě patriarchální moc, s odpuštěním i ve způsobu močení.
Tato strana navrhla zákon zakazující mužům močit ve stoje, protože tento úkon symbolicky vyjadřuje nadřazenost mužů nad ženami. Člověka pak pronásleduje představa, že není nikdy zcela svobodný od všudy přítomné moci. Kvůli této paranoidní představě cítili anarcholiberálové nutkání odmítnout opatření proti koronaviru jako projev autoritářství, i když tato opatření měla chránit holý život. Takže je lépe, aby lidé umírali po tisících, než aby tu byla opatření, která v jejich očích představují projev autoritářství. Tady se ukazuje, že anarcholiberální levice vyjadřuje postoje, které jsou v praktické politice v zásadě totožné s postoji některých pravicových liberálů a populistických konzervativců. Jak říkal Bolsonaro nebo v první fázi Trump, Salvini, Johnson, COVID-19 je něco jako chřipka a my nesmíme připustit omezení naší svobody. I když anarcholiberální levice a pravicoví liberálové či populističtí konzervativci vycházejí z opačných pozic, pozoruhodné je, že se shodnou v postoji ke COVID-19. Společné jim je to, že hrozbu pandemie, alespoň na začátku, chápali jako určitý kulturní konstrukt nebo mýtus. Vyrojilo se také několik konspiračních teorií o tom, že COVID-19 ve skutečnosti neexistuje a je to pouze nástroj, který kdo si vymyslel, aby nás ovládl. Tyto reakce vypovídají především o tom, že pro tyto skupiny je problémem uznat, že existují reálné hrozby a nejsou to konspirace nebo kulturní konstrukty. Je to výraz obecnějšího trendu naší postcivilizace, která ztrácí pud sebezáchovy. Přátelé, prosím vás, co je to postcivilizace? Proč to užívá ten pán v této souvislosti? To jako už někdo počítá s tím, že civilizace bude zničena, nebo alespoň v této podobě? Vždyť to nedává vůbec žádný smysl. Pokud se mýlím, tak se tedy omlouvám, ale to je opravdu zvláštní. Tady s tímto odstavcem, s těmito názory ohledně COVID-19 absolutně nesouhlasím, protože ten virus sice existuje, nicméně byl použit proto, aby na jeho pozadí nepovšimnuty, pokud možno, prošly různé takzvaně žádoucí procesy. Opakovat je nebudu, protože jsme o tom hovořili mnohokrát. Myslím si, že v tomto ohledu se tento pán velice mýlí. Jdeme na další téma. Na některých místech v USA demonstrovali lidé pod hesly Nechte nás pracovat. V Německu zase požadovali návrat k normálnímu životu bez jakýchkoliv omezení a došlo i na střety s policií. Mohou ty dlouhé týdny restrikcí, kdy lidé žili úplně jinak, než byli zvyklí, vést k nějakému kvasu ve společnosti, třeba střetu mocných a bezmocných, nebo zastánců omezení a liberálnější části společnosti, nebo těch, kteří mají co materiálně ztratit, a těmi, kteří se bojí především o své zdraví, nebo ke generačnímu střetu? Jistě, mnoho lidí žijících v izolaci začalo přemýšlet o věcech kolem nás. Kdyby někdo udělal sociologický průzkum, opravdu by mě zajímalo, jak se v této izolaci změnily názory lidí na to, co je v životě, politice a ekonomice důležité. Mohlo vzniknout určité podhoubí pro společenské změny, ale samo o sobě to nic neznamená. Je to podobné, jako když manažer přijede z duchovních meditací v indickém buddhistickém klášteře. Byl v izolaci a možná si uvědomil některé věci o svém životě, ale po návratu jako manažer jedná stejně nebo dokonce s větší tvrdostí než předtím. No, k tomu bych řekla, že potom tam byl tedy ten manažer zřejmě zbytečně. Pokud tam byl v souvislosti s nějakou změnou, kterou chtěl v řízení uskutečnit, tak asi by měl
toho pobytu využít, ale jdeme dál. Je dost možné, že úvahy a meditace z koronavirové izolace se postupně rozplynou a lidé se vrátí ke svému předchozímu způsobu života, jak ukázaly nájezdy na první otevřené obchodní řetězce. Část politiků a ekonomů si to tak představuje. Za nějakou dobu se vše vrátí do starých kolejí, jako by se nic nestalo. Tak budeme pokračovat dál, ale pokud toto si ten pán myslí, tak to je opravdu naivní názor, zvláště když jsme dennodenně bombardováni zprávami, že se chystá druhá vlna pandemie, takzvané pandemie, ale dlužno podotknout, že spousta lidí se touto nadějí kojí. Jdeme na další otázku. To je podle vás nejpravděpodobnější vývoj po více než 2 měsících, kdy byli lidé zcela vytrženi ze svého obvyklého způsobu života? Jsou tu ještě další 2 scénáře. Západní země definitivně opustí neoliberální kapitalismus, a tady už souhlasím, který způsobil, že životně potřebné komodity, jako byl zdravotnický materiál, najednou byly nedostatkové a nebylo je kde koupit. Podle tohoto scénáře ekonomická krize povede k tomu, že západní země převezmou některé prvky čínského kapitalismu, který se z čistě ekonomického a technologického hlediska už dlouho jeví jako efektivnější než neoliberalismus. Posílí se role státu v ekonomice i ve společnosti. Opět souhlas. Západní země začnou vytvářet dlouhodobě strategické plány a určovat celkové směřování společnosti. Přinese to sebou větší kontrolu obyvatelstva a hledání nějaké jednotící ideologie, jako je konfucianismus v dnešní Číně. Někteří tento model nazývají autoritářský kapitalismus. Třetí scénář nedávno představil Pablo Iglesias, hlavní tvář Podemos a vicepremiér španělské vlády. Navrhuje zavést radikální změny uvnitř Evropské unie, které spočívají v garantovaném příjmu pro všechny občany členských zemí EU. Dá se o tom diskutovat, ale tento návrh jde jiným směrem, než je čínská cesta. V zájmu samotné ekonomiky a přežití Evropské unie a zdůrazňuji, že i pro zachování občanských práv a svobod je zapotřebí udělat radikální kroky směrem k určitým komunistickým prvkům v ekonomice. Komunistickými prvky myslím to, že většina společnosti získá autonomnější postavení v ekonomice, které je zbaví bezprostřední závislosti na prodeji vlastní pracovní síly. Může se tak dít nejen formou garantovaného základního příjmu, ale také tím, že tu bude vlastnická a správní participace zaměstnanců v korporacích, kde vzorem mohou být zaměstnanecké rady z let 1968 až 69 v Československu. Námětů je mnoho. Přísná bezpečnostní omezení způsobila a určitě ještě způsobí velký propad ekonomiky po celém světě a tím i pokles životní úrovně, pro mnohé i existenční problémy. Neutěšené životní podmínky v minulosti stály u počátku nejrůznějších revolucí či sociálních bouří. Mohou ekonomické problémy širokých mas v důsledku pandemie koronaviru a s nimi spojená frustrace vyvolat nějaký společenský zvrat a které země nebo části světa mohou být k možným změnám nejnáchylnější? Vedle sebe budeme mít všechny 3 scénáře. Návrat k předkoronavirové ekonomice, autoritativní kapitalismus, kapitalismus s komunistickými prvky.
Tyto tři směry se mezi sebou budou potýkat a rozdělovat společnost ve všech společenských třídách. Není to tak jednoduché, že chudí se spojí proti bohatým, protože lidé ve strádajících třídách se přiklánějí k různým směrům. Dnes je to často autoritativní východisko. Je to poznatek Ericha Fromma a frankfurtské školy, která těsně před nástupem Hitlera provedla sociologický výzkum, podle něhož 25% dělníků a zaměstnanců si přálo autoritativní vládu, 15% chtělo levicové řešení a ostatní kolísali. V Tolstého románu Vzkříšení čteme o knížeti socialistovi Nechludovovi, který se rozhodl rozdat svou půdu mužikům. Jak ho překvapilo, že mužici půdu nechtěli, protože v tom viděli podezřelou novotu a dali přednost starým dobrým pořádkům. Ano, na tom je bohužel hodně pravdy, o něčem podobném jsme četli v koncepci sociální bezpečnosti, respektive v knize vnitřního prediktora Ford a Stalin o tom, jak žít lidsky, a tam popisoval Henry Ford, že je obtížné sehnat lidi do vedení, že lidé dají přednost vždycky práci, která je kvalifikovaná, ale kde se nemusí starat o ostatní a raději budou brát méně peněz, než aby na sebe vzali odpovědnost za nějaký proces, za nějaký úsek, za nějaký kolektiv. A souvisí to i s tím, že mnoho lidí si o sobě myslí, že jsou jenom takový malincí človíčkové, kteří nemohou nic ovlivnit. No a potom ten svět vypadá tak, jak vypadá. Potom ti, kdo si o sobě myslí, že jsou příliš malí a že nic nemohou, vytváří základní předpoklad pro to, jejich velký počet, ale když si toto myslí, tak potom je pro tu ultratenkou menšinu snadné tyto lidi ovládat, okrádat a přisvojit si veškeré vlastnictví nebo veškeré bohatství světa, tak jak jsme toho v současné době svědky. To je jenom moje malá poznámka a jdeme na další otázku. Ovlivní koronavirová pandemie budoucnost Evropské unie spíše odstředivě, protože země jako třeba Itálie jsou nespokojeny s pasivitou unijních lídrů a nedostatečnou pomocí z Bruselu, nebo ji naopak nasměruje k evropskému superstátu, protože se podaří přesvědčit členské země, že pod jednotným vedením by se krizi podařilo zvládnout lépe, že centralizace a unifikací dospějeme k lepším zítřkům. Pasivita Evropské unie v počátcích koronavirové pandemie byla způsobená strukturou EU a lpěním na neoliberálních dogmatech, podle nichž je na prvním místě finanční kapitál, který vyžaduje tuhou rozpočtovou disciplínu. Kvůli nadvládě finančního kapitálu v EU přicházela úsporná opatření, která přiškrtila také zdravotnický systém. Výsledkem bylo, že centrální orgány Evropské unie byly premianty v prosazování vyrovnaného rozpočtu, ale roušky se musely dovážet z Číny. Nedostatek zdravotního materiálu nutil členské země, aby se chovaly v duchu národních zájmů a zadržovaly životně důležitý materiál pro sebe. Ukázkový příklad toho, jak neoliberální politika vede k dezintegraci EU. Dnes vidíme počátky názorového rozkolu uvnitř Evropské unie, co se týká přístupu ke koronavirové krizi. Jak s oblibou říkáme my, Evropská unie je už po smrti, jenom o tom ještě neví. Pokračuji. Například zemský předseda Severního Porýní Vestfálska Armin Laschet požaduje,
co nejrychlejší otevření hranic mezi Německem a Francií, aby tyto země daly najevo, že EU pokračuje tam, kde byla před pandemií. Německý ministr vnitra Horst Seehofer naopak oceňuje hraniční kontroly jako úspěšný krok v boji s pandemií. To jsou zcela opačná stanoviska. V těchto dnech německý ústavní soud rozhodl, že Bundesbanka se nemusí řídit programem kvantitativního uvolňování, který vyhlásila Evropská centrální banka jako program k záchraně EU před krizí vyvolanou pandemií. Komentátoři to považují za ránu do srdce EU a píšou o tom, že Německo si chce vládu nad sebou vzít zpět. Bylo to hlavní heslo hnutí za Brexit ve Velké Británii. Není vyloučené, že od tohoto rozhodnutí se bude datovat rozpad Evropské unie. Na tom vidíme, že stavba EU stojí na písku finančních dohod, ne na skále společných zájmů, vzájemné solidarity a vitálních myšlenek. Rozhovor ještě pokračuje, ale myslím, že to podstatné z něj jsme přečetli. Především se to týká toho, o čem čas od času hovořím, a sice, že bude docházet k posilování národních států, že bude docházet i ke vstupu států do jednotlivých podniků, k takové určité nějaké formě znárodňování, ale ne té, která tady u nás proběhla v letech 45, 8 a tak dále, a zároveň, že se bude asi řešit, nebo mělo by se řešit, jak ty podniky budou do budoucna vypadat. Strategické podniky určitě by měly být v rukou státu. Potom další podniky velké mohou třeba částečně vlastnit zaměstnanci tím, že si koupí podnikové akcie, což je velice efektivní forma řízení podniku. No a drobné a střední podnikání by mělo zcela zůstat v soukromých rukou, pokud ovšem ještě ti drobní a střední podnikatelé nebudou zničeni ekonomickou krizí, která podle mého názoru bude mohutná, bude obrovská. Myslím, že si vůbec nedokážeme představit, jaké to bude. Další důležitý názor a dá se říci, že očekávání bylo v tomto rozhovoru potvrzeno. Všimněte si, že se o tom hovoří stále častěji a stále otevřeněji, a to je rozpad Evropské unie. No a teď se podíváme na analýzu pana Michaela Chazina, kterou jsem se snažila přeložit. Je to takový krátký rozhovor, který vyšel na YouTube, je velmi zajímavý, ale bohužel všechno panu Chazinovi není tak zcela dobře rozumět, nebo alespoň já mu nerozumím. On často mluví velmi potichu a tak dále. Ale pokusím se vám teď z poznámek zreprodukovat, o čem ta analýza byla. Bylo to formou rozhovoru a jaké názory pan Chazin vyslovil. Tak moderátor se ho nejprve ptal, kdy skončí válka na Ukrajině. Na to pan Chazin odpovídal, že si myslí, že maximálně za 2 až 3 roky a spíš dříve, vzhledem k celkové situaci ve světě. Potom hovořil o Angele Merkelové, říkal, že odmítá být předsedkyní strany, což znamená, že se podle toho musí chovat, že sice ještě nějakou dobu musí vydržet, nebo může vydržet, ale ne dlouho. A toto, že je nesmírně důležité, protože ona byla takovým motorem těch procesů, které probíhaly, a zároveň byla zosobněním, personifikací, on tomu říká pan Chazin, starého evropského modelu. Zavedla sankce a hodně hovořila o přezkoumání hranic a tak dále, uvádí jako příklad. To, že Angela Merkelová odchází, naznačuje, že starý model vztahů zaniká, respektive zanikl. Zemřel, on tam přímo použil toho slova zemřel.
a zemřel objektivně. Krym byl pouze první vlaštovkou. A to znamená, že teď budou probíhat, nebo to znamená teď, tak jak se situace vyvinula, se domnívá pan Chazin, že nejprve budou probíhat rozhovory o uspořádání mezi panem Putinem a Trumpem. Na to potom navážou dohody. Trump bude jednat s NATO a Trump bude jednat s Německem, Putin s Německem a Putin s NATO. A po dohodě Putina s Německem budou teprve následovat rozhovory o Ukrajině. Pan Chazin si myslí, že budou přezkoumány hranice v Evropě v první etapě, že to bude formou zón vlivu. Tam hovořil o tom, že v 90. letech ještě za konzolízy Rajzové se prohlašovalo, že zájmy Ruska končí na jeho hranicích, ale že teď už je jasné, že zájmy Ruska vycházejí silně za jeho hranice, jako příklad dává Izrael. Říká, že Rusko je jediným garantem bezpečnosti Izraele, protože jedině Rusko může zastavit Irán. Dále se komentátor ptal, jestli bude válka, tak pan Chazin odpovídal, že si myslí, že nikoli, zejména v Evropě, že válka nebude. Na Blízkém východě války být mohou, protože je tam vysoký stupeň napětí mezi Íránem a Izraelem. Na to moderátor namítl, že hybridní válka je také třetí světovou válkou, a pan Chazin opáčil, že to je složitá otázka, protože třetí světová válka, studená válka, se odehrávala v 70. až 80. letech. Sovětský svaz byl poražen a ztráty SSSR v této studené válce byly obrovské, byly větší než ve velké vlastenecké válce. Pak hovořil o tom, že probíhá národní obrození, zřejmě tedy v Rusku, že sice Rusko má mnoho problémů, ale může je zvládnout a přímo tam říká, jsme jedinou zemí na světě, která v rámci nového ekonomického modelu, nefinančního, tak toto tam řekl, alespoň pokud jsem tomu správně rozuměla, si může zabezpečit zřejmě potřeby a životaschopnost. Tam to bylo velmi nesrozumitelné, ale tak toto dává smysl. Všechny ostatní země a národy musí podle něj projít obrovským propadem nebo pádem. V Rusku se tento pád uskutečnil v 90. letech. V té době byly dvě velmoci, říká, my jsme padli a oni to ještě udrželi a stále ještě to drží, takže teď musí absolvovat, má na mysli Západ a další země, ten pád, který my jsme absolvovali v 90. letech, a dál tam vysvětloval, že ale ten pád toho Západu bude ještě silnější, protože tam vlastně jsou jakoby dva pády. Jednak to, co absolvovali Rusové v 90. ze své úrovně, ten propad, ale že zároveň Západ, západní země na tom byly lépe, byly jakoby výše než Rusko v těch 90. Takže ten pád bude jakoby z větší výšky pro ně, než jako to bylo tehdy pro Sovětský svaz z té úrovně, na které byl. A tudíž, že si myslí, že bude ještě mnohem silnější. Potom hovořil ještě o tom, že co se týká tedy Západu, tak se už je nucen omezovat v podstatě jen na provokace, že si nemyslí, že by ještě měl kapacity na vedení nějakých bojů, nějaké skutečné války, a tudíž, že provokuje, ty scénáře jsou stále stejné, dojde k sestřelení letadla, začne se křičet to Rusko, to Rusko, to Rusko, nebo třeba kauza Litviněnko a podobně.
Také jsou Rusové obviňováni, potom se to nějak vyšetřuje, nakonec se zjistí, že nejsou důkazy, anebo že přímo důkazy svědčí o něčem jiném, než že to spáchalo Rusko, ten který čin, ze kterého bylo obviňováno, takže nastane ticho po pěšině. Prostě se o tom přestane mluvit. Čili říkal, že si myslí, že Západ už nemá na to, aby nějakou válku vedl, nicméně, že může ještě způsobit poměrně velké problémy i obyčejným lidem různými svými škůdcovskými nebo škodlivými aktivitami. Tak tolik asi Michail Chazin, který hovořil jednak k té ekonomické situaci, k tomu, za jak dlouho by se mohla uklidnit situace na Ukrajině a také celkově k situaci, jak se asi bude vyvíjet a jak se postupně budou určovat zóny vlivu. Zajímavé je, že tam vůbec nezmínil Čínu. Například pan Panarin, ten hovoří o třech velmocech, o Číně, Rusku, Spojených státech amerických. Pan Chazin hovořil v tomto videu jenom, v uvozovkách jenom o dvou. Takže to slyšíme na každém kroku a samozřejmě si to velmi přejeme, aby se Evropská unie rozpadla, ale totéž by se mělo stát i se slavným, v uvozovkách slavným, spíše nechvalně proslulým spolkem NATO. Dnes na Nové republice vyšel článek s titulkem Rudolf Mládek jako blesk z čistého nebe. Asi tak prolétlo v médiích vyjádření paní Georgette Mosbacherové, velvyslankyně Spojených států ve Varšavě, která uvedla, že Spojené státy hledají náhradu za Německo, které se s jaderným programem rozchází. A nejen v otázce jaderných zbraní. Německo již zahájilo i demontáž a první odstřely svých jaderných elektráren. Takzvaná zelená politika, která zachvátila Německo, realizuje své první destrukční kroky, píše v komentáři pro první zprávy Rudolf Mládek. Jaderné zbraně na území Polska, ještě včera nemyslitelné, ale dnes možné. Spojené státy totiž dlouhodobě vyslovují znepokojení nad vývojem v Německu a současný úřadující americký prezident Donald Trump nešetří nelichotivými slovy. Kancléřce Merklové raději ani nepodává ruku. Amerika vyčítá evropským státům nezájem podílet se na společném zbrojení a zároveň se diví, že tytéž státy vykřikují, jak si to USA představují, že snad nehodlají plnit své závazky ze smlouvy o NATO. Pravda bude někde uprostřed. Američané chtějí především prodat své zbraně a Evropané hodlají financovat své nesmyslné sociální projekty spojené s dovozem migrantů. Co ale v Evropské unii nevnímají správně je to, že aféra s ruskou stopou, v uvozovkách ruskou stopou, která se pomalu a jistě mění na Obamagate, neustále již 3 roky pomocí hlavních médií štvala Američany do negativního vztahu s Ruskou federací. Donald Trump má v listopadu před volbami a protiruskou kartu hrát musí, i kdyby nechtěl. Názor na Rusko se za půl roku nedá v USA změnit a tak nápad s jadernou zbraní umístěnou v Polsku má možná zabít hned 3 mouchy jednou ranou. Za prvé se ukáže Američanům, že Spojené státy se před Ruskem účinně brání. Zdali to je, či není potřeba, to prostý volič v USA vůbec není schopen posoudit. Za druhé se Německu ukáže, že je nahraditelné a satisfakce takto vzniklá nepostrádá půvab, protože neláska Poláků k Němcům historicky vzniklá je známá. Za třetí to možná donutí Německo nakoupit nějaké ty zbraně z USA.
tak já si spíš myslím, že naopak, jak jsem už předznamenala, toto všechno povede nakonec i ten spor Řecko-Turecko k rozpadu NATO a ta Unie, jak jsme říkali, už je mrtvá, jenom o tom stále ještě neví. Samozřejmě mezi tím, než dojde k rozpadu, se budou hrát ještě různé hry a budou tady snahy o to ještě co nejvíce vysát některé státy, například Českou republiku nebo Slovensko, ale i další. Ale na druhou stranu zase, pokud má V4 být jádrem nějakého většího uskupení, tak tyto státy musí mít alespoň základní zdrojovou stabilitu. Takže uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Samozřejmě tam bude snaha, abychom my a Slováci byli slabší, aby nám mohli vládnout, protože ti strůjci všech těchto plánů si jsou velmi dobře vědomi toho, že na rozdíl od Poláků nebo od Maďarů přes všechnu tu nenávist, která je u nás vůči Ruské federaci provokována, takže stále máme k Rusku blízko a že lidé se mohou probudit, zvlášť bude-li, jakože bude ekonomický propad, tak já se domnívám, že mnoha lidem potom dojde, jak se věci ve skutečnosti mají a kdo především nás jako občany České republiky a náš stát jako celek ožebračil a také kdo si na nás brousí zuby, a Rusové to rozhodně nejsou. S Benešovými dekrety chce skoncovat především Německo, Rakousko, samozřejmě Lichtenštejnům by se to hodilo a tak dále a tak podobně. Pokračujeme v článku. Tahem s umístěním jaderných zbraní v Polsku Američané nic neriskují. Navíc původní spolehlivý jaderný spojenec Turecko je dnes asi vším jen nespolehlivým spojencem. Výměna Turecka za Polsko sice jen tak neproběhne, ale odstranění jaderných zbraní z Turecka, které se chce vrátit do doby před Atatürkem, tedy do doby, kdy islám byl rozhodující politickou veličinou v životě Turků, je více než žádoucí. Ostatně válka v Sýrii ukázala, kdo je kdo a jaké má cíle. Pokládat Turecko za spojence v NATO je proto dnes odvážné tvrzení. Případným umístěním jaderných zbraní do Polska se v Evropě pokračuje v uvozovkách novém trendu. Podle zveřejněných informací jde o naplňování americko-polského plánu Trojmoří, tedy Three Seas Initiative. Moc se asi Polákům divit nemůžeme, zvláště poté, co jim Evropská komise neustále vyhrožuje absurdními žalobami, navíc před soudem, jehož nestrannost je více než zpochybněna. Připomeňme, že USA s podporou všech ostatních členů NATO počátkem února vypověděli smlouvu z roku 1987, která zakazovala vývoj a rozmisťování kategorie střel s doletem 500 až 5000 kilometrů. Následně stejný krok učinila i Moskva. Závody ve zbrojení se vrací. Je vhodné se ptát, kdo to vše způsobil. Pro osu Brusel, Paříž, Berlín je viníkem Moskva, která zabrala část Ukrajiny a posléze anektovala Krym. Tam zase víme, že toto jsou opravdu zkreslené pohledy, pakliže ne přímo lži. Moskva má ale opačný výklad k tomu, co se stalo. Moskva musela údajně ochránit ruskojazyčné obyvatele a Krym měl nejen právní základ pro referendum, ale také je i provedl. Ostatně nově postavený most z Ruska na Krym signalizuje, že Moskva Krym vrátit nehodlá. Proto pod kuratelou EU vyjednané tzv. Minské dohody neplní ani jedna ze stran a k nějakému míru je daleká cesta. Tak tady vidíte, že pan Chazin si myslí pravý opak a já se domnívám, že pan Chazin je tady tím, kdo uhodil hřebíček na hlavičku.
EU jako vyjednavač míru zjevně selhala a Německo reaguje tak, že si staví s vyloučením Ukrajiny a Polska nové plynovody z Ruska, takzvaný projekt Nord Stream. A to Evropská unie v roce 2014 vyzvala členské státy k sankcím proti Ruské federaci. Výmluvně proto skončilo celé ukrajinské majdanské dobrodružství, a to výměnou zajatců mezi v uvozovkách lidovými republikami Doněcka s Luhanskem na jedné straně a Ukrajinou na druhé straně zatrapného mlčení EU. Nepřekvapí, že zvuk harašení zbraní v Evropě zesílil. Jaderná politika se tak vrací do doby studené války a to není nic povzbudivého. Někdo namítne, že je lhostejné, kdo je tu viníkem a kdo není, jenomže Moskva i Washington reagují i na podněty z Evropské unie. A ty nejsou vůbec optimistické, spíše naopak. Pro Česko je zajímavé si položit otázku, zda jaderné zbraně na území Polska jsou pro nás lepší než umístěné na území Německa, byť stále ovládány americkou armádou. Jen na politicích, aby si odpověděli. Ale Evropská unie dnes není žádným garantem míru, jak o sobě sama tvrdí. Tak tomu mohlo být v letech paktu uhlí a ocel a dále v době EHS, tedy počínaje rokem 1950 do roku 2005. Od této doby se EU natolik změnila, že tvrdit, že je zárukou míru, je přinejmenším nadsazené, zvláště poté, co Velká Británie nikoliv v dobrém z Evropské unie odešla a vzestup kritických nacionalistických stran v Evropské unii je nepřehlédnutelný. A předmětem nelibostí těchto nových stran a hnutí je především politika osy Brusel, Paříž, Berlín. Slibovaný politický úplatek 500 miliard eur na odstranění následků pandemie koronaviru ze strany Německa a Francie má odstranit nejen nelibost nových stran a hnutí, ale přesvědčit mnohé vlády k další spolupráci s EU. Ale je to jen šaráda na uklidnění, ve skutečnosti se nic nezmění, protože se nemění sama nedemokratická podstata EU. Nedemokratická politika z Evropské unie se valí do všech stran a protože je stále tvrději a ostřeji kritizována, nasazuje EU vůči této kritice nikoli zlepšení, ale cenzuru a pronásledování. Přesně podle modelu všech totalit, kterým to ale k udržení moci v Evropě nakonec nestačilo. Navíc EU pokračuje s přívaly migrantů jiného náboženství a jiné kultury na území členských států Evropské unie. O to více je směšné až dětinské tvrzení, že konec Evropské unie by prý znamenal konec vlády křesťanské kultury v Evropě. Jenomže toto vedení EU je dnes právem podezíráno, že usiluje o zničení evropských křesťanských národů, čemuž se právě Polsko a další členské státy velmi vehementně brání. Možná, že i to je jádrem úvahy, kam a proč umístit americké jaderné zbraně. Já bych je umístila zpátky do USA, tedy a to štandopéde okamžitě. Protože cílem jejich umístění je především působit odstrašující silou. Ke skutečnému nasazení by zřejmě jen tak nedošlo, ale v politice platí, nikdy neříkej nikdy. Stejně tak je k zamyšlení, že potenciálním cílem případně umístěných jaderných zbraní v Polsku vůbec nemusí být Ruská federace. V Evropě se totiž líhne nepřítel mnohem závažnější. Fanatismus. Fanatismus zelený, migrační, antinárodní a další. Stejně nebezpečný, jako byl fanatismus nacistický či komunistický. Opět se do Evropy vrátil, opět je nenávistný a zákeřný, skrývající se zalíbivá slovíčka povinných solidarit, ekologických vznešených cílů, údajných společných zájmů a pomocí.
Slovník, který Evropa zná a pamatuje, dnes se skrývá pod pojmem liberální demokracie, když tento původní demokratický pojem je dnes zcela vyprázdněn a nahrazen novým cílem. S případnými jadernými zbraněmi dislokovanými na území Polska nebo dokonce států V4 by se studená válka vrátila s plnou silou. Nikoliv ta původní, ale díky politice osy Brusel, Paříž, Berlín, upgradeovaná. Možná tu už dávno je, jenom jsme si toho v zápalu řešení banalit nevšimli. Tak samozřejmě válka tady je už dávno a nejen studená, ale dokonce na páté prioritě válka v podstatě biologická, útočící na zdraví obyvatelstva. To je koronavirus, takzvaně náhodou vzniklý, když si vrabci na střeše cvrdlikají o tom, že byl vyvinut v laboratořích amerických, buď to bylo v Číně, nebo to bylo v Kanadě, nebo to bylo někde jinde. Kromě toho víme, že už v roce 2012 v Bundestagu přijali jakýsi plán řešení krize při pandemii koronaviru a další jsou zde náznaky toho, že to všechno bylo plánováno dopředu a dokonce i monitorováno na počítačích a tak dále. Takže válka zde je, je to válka velmi ostrá, probíhá po celém světě na všech prioritách. První, takzvané metodologické, tam se mezi sebou začíná být biblická koncepce, kterou charakterizuje davoelitarismus, to znamená nadvláda malé skupiny lidí nad masou obyvatelstva, s lidskou koncepcí, kterou prosazuje především Rusko, založenou na rovnosti, spolupráci a cestě k rozvoji, jednak lidí jako jednotlivců, jednak lidstva jako celku, spolupráce rovnoprávných států a tak dále. To je první priorita, metodologická, druhá priorita, historická neboli chronologická, tam je to naprosto jasné, přepisování historie a proti tomu jde Rusko, které zveřejňuje údaje z archivů, otevírá různé archivní materiály, které donedávna nebyly přístupné. Třetí je ideologická priorita, tam se to mele na všech frontách. Křesťanství, islám a zase oproti víře Bohu, kdy každý člověk může a pokud chce žít šťastně, tak má navázat vztah s Bohem sám a jednat podle svého svědomí a na základě mravnosti. Pak je čtvrtá priorita, ekonomická, to myslím vůbec nemusím komentovat, o tom hovoříme neustále. Potom je pátá priorita, která se týká prostředků genocidy obyvatelstva. Momentálně máme koronavirus, dlouhodobě jsou to boje prostřednictvím alkoholu, tabáku, drog, všelijakých, sebepoškozování a tak dále. A teprve šestá priorita je válka klasickými bojovými prostředky, kdy tedy na sebe jednotlivé strany střílejí, vrhají bomby a podobně. Válka tedy běží a naopak si myslím, že taková válka zde asi ještě nikdy nebyla, protože v tuto chvíli zahrnuje doslova a do písmene celý svět. Všimněte si toho, že koronavirus zavítal úplně do všech koutů světa. A to je ono. No a pokud se týká dalších priorit, tak všichni máte znalosti o tom, co se kde děje, takže víte, že to ekonomické například vysávání různých zemí probíhá permanentně na celém světě. To je jenom pro upřesnění k poznámce autora předchozího článku. Pokud se týká těch institucí
a celků, které by měly být určeny k likvidaci, tak zde mám jeden článek, který by mohl věstit docela zajímavý vývoj. Možná jste si toho také všimli na Seznamu zprávách dnes. Rozříznou Titanic, soud schválil pokus vyzvednout Marconiho telegraf. Unikátní pokus zachránit artefakt nebo znesvěcení mořského hrobu. Soudkyně v americkém státě Virginie dala souhlas s pokusem rozříznout trup Titaniku a vyzvednout Marconiho telegraf. Vlády Spojených států a Británie protestují. Zaoceánský parník přitahuje velkou pozornost i 108 let poté, co po srážce s obřím ledovcem zmizel v ledových vodách severního Atlantiku a sebou do mořského hrobu stáhl přes 1500 osob. Boj o vrak, luxusní lodi a předměty nevyčíslitelné hodnoty, které ukrývá, se přenesl k soudu v Norfolku ve státě Virginie. V rozporu s postojem vlád Spojených států a Velké Británie, které dokonce podepsali a ratifikovali mezistátní dohodu zakazující výdej licencí pro vstup do trupu Titaniku i manipulaci s artefakty v jeho okolí, se soudkyně Rebecca Beach-Smithová rozhodla vyhovět žádosti společnosti RMS Titanic Incorporation. Ta je od roku 1996 v uvozovkách záchranným správcem vraku. A tudíž jedinou institucí, která má právo sbírat z mořského dna předměty z nešťastného korábu. Soudkyně Smithová dala zelenou operaci, při níž se společnost RMS Titanic Incorporation chystá s pomocí robotů chirurgicky odstranit část stropu podpalubí a odebrat z telegrafní místnosti Marconiho bezdrátový přístroj, přes který telegrafisté potápějící se lodi vysílali tísňový signál CQD. Firma ve své žádosti virginskému soudu napsala, že Marconiho telegraf je hlasem Titaniku a že se strop v telegrafní místnosti už začal drolit. Americký vládní národní úřad pro oceány a ovzduší se navzdory soudnímu verdiktu nehodlá vzdát a chce i nadále rozříznutí trupu jedné z nejslavnějších lodí všech dob zabránit. U soudu zástupci NOAA nebo NOAA, což je ten americký vládní národní úřad pro oceány a ovzduší, argumentovali tím, že telegraf je nejspíš obklopený ostatky více než 1500 osob. Britská vláda se pak domnívala, že bilaterální dohoda s Washingtonem zabrání jakékoliv další manipulaci s vrakem. Prezident RMS Titanic Incorporation Breton Hančak se zaklíná, že jeho společnost je oddaná odkazu Titaniku a jeho dalšímu sdílení veřejnosti. Bez vyzvednutí předmětů ze silně skorodovaného vraku by prý získávání zkušeností s historickými artefakty bylo omezeno na úzkou skupinu bohatých a privilegovaných, kteří mají možnost se do hlubin Atlantiku ponořit. Soudkyně Smithová ve svém verdiktu konstatovala, že Marconiho bezdrátový přístroj je historicky a kulturně významným předmětem, který by vzhledem k rychle postupujícímu rozpadu lodi mohl být navždy ztracen. Verdikt Smithové zvrátil předchozí rozhodnutí federálního soudu z roku 2020, který řezání do vraku zakázal, stejně jako oddělování jakýchkoliv předmětů. Obě strany sporu tvrdí, že jejich primárním zájmem je chránit Titanic. Spojené státy a Británie navíc zdůraznily, že chtějí mít kontrolu nad vrakem i proto, že jde o pietní místo. V uvozovkách hromadný hrob by měl být ponechán v klidu a míru i podle části veřejnosti a zejména pak rodin obětí neštěstí. Podobné akce, jako plánuje RMS Titanic,
Panic Incorporation už v minulosti doprovázela kritika. Pokud by se plán firmy skutečně realizoval, šlo by o nejrozsáhlejší operaci svého druhu od objevení vraku v roce 1985. No a já, když jsem ten článek četla, tak se mi přitom vybavila jedna z konspiračních teorií, která hovoří o tom, že Titanic byl potopen proto, že se na něm plavili tři velice významní američtí politici a podnikatelé, pan Astor, Strauss a Guggenheim, o kterých panuje pověst nebo názor, či tvrdí se o nich, že byli neúplatní, měli ohromný majetek a byli proti zavedení Fedu. Tak co když se něco vyzvedne, třeba ten Marconiho přístroj, a nějakým způsobem se něco zjistí? Jak víte, tak Donald Trump bojuje proti Fedu a dosáhl již při snaze o to zbavit Fed moci jistých úspěchů. Každopádně v rámci přeformátovávání světa a snižování spotřeby dochází také k dedolarizaci, to už je patrné, myslím si, že to už je jasné každému, ale také bude nutné právě Fed zbavit moci, protože je to právě Fed, který je v soukromých rukách a prostřednictvím dolarů de facto okrádá celý svět. Respektive ti, kteří za tímto systémem stojí, okrádají celý svět, a to už nadále není možné. Celosvětově je potřeba snížit spotřebu, jinak už to ekologie planety Země nevydrží. Takže Fed půjde rozhodně ke dnu a jestli k tomu může nějakým způsobem přispět Titanic a jestli je doopravdy pravda to, co říká ona, konspirační teorie, že kdyby býval byl Titanic doplul a na jeho palubě tito tři údajně čestní, neúplatní a bohatí muži, tak by bylo bývalo k založení Fedu vůbec nedošlo. A svět se mohl ubírat jiným směrem. Myslím si, že je to velmi zajímavé a že bude zajímavé sledovat, jestli před tolika lety potopený Titanic nyní potopí Fed nebo pomůže k potopení Fedu. Bylo by to pěkné, moc by se mi to líbilo, nicméně nevíme, uvidíme. Dále zde mám závažnou zprávu o tom, že Venezuela zažalovala Bank of England u soudu v Londýně ohledně zlata, které jí nebylo vydáno, a požaduje miliardu dolarů. No tak to je jasný odpis Velké Británie. Ten odpis probíhá už delší dobu, stále víc a víc je to patrné, a toto může být jedna z věcí, které Velkou Británii alias britské impérium potopí. Další informace není moc příznivá pro majitele zlata. Na ruském serveru rbc.ru vyšla zpráva o tom, že zakladatel hedge fondu upozornil na možný zákaz vlastnictví zlata. Crispin Ody se domnívá, že centrální banky různých zemí nebudou schopny udržet inflaci v podmínkách způsobených krizí COVID-19 a mohou se pokusit o demonetizaci zlata. Pokud dojde ke ztrátě kontroly nad inflací po krizi způsobené pandemií koronaviru, mohou úřady zakázat jednotlivcům vlastnit zlato. Předtím podle Bloomberga varoval investory Crispin Ody, kterého agentura nazývá manažerem jednoho z největších fondů v Evropě. V
pondělí 18. května cena trojské unce zlata vyskočila na 1775,8 dolarů, což byla nejvyšší hodnota od října 2012. Další den cena vzrostla na 1788,8 USD za unci. Ve středu se cena drahého kovu pohybuje kolem 1750 dolarů za unci. Není divu, že lidé kupují zlato. Úřady se však mohou někdy pokusit o demonetizaci zlata a učinit jeho vlastnictví pro soukromé osoby nezákonným, napsal Ody. Tak myslím si, že hned to udělat nemohou, protože dokud se tváříme, že tento finanční systém funguje, tak není snad možné, aby zakázali teď v tuto chvíli lidem vlastnit zlato. Ovšem, jakmile se krize prohloubí, tak se obávám, že se to stát může, ale zase na druhou stranu si říkám, že především by se to mělo týkat větších vlastníků zlata, protože tam jsou ty největší hodnoty, i když jistě mezi lidmi se také něco najde, ale především zřejmě budou cílit na větší ryby. Každopádně, tak jak jsem vždycky vám radila, abyste si nějaké zlato pořídili, tak ono to platí pořád, ale věděli jsme od počátku, že toto riziko tam je. Ono, vážení a milí přátelé, sebrat nám mohou naprosto všechno, když si zamanou a když se necháme a když k tomu bude síla, která to bude vymáhat, tak ani ty potraviny, které někteří z vás máte ve špajzu, se vám nemusí podařit uchránit. Tak to prostě je. Ale je dobré tyto informace sledovat a vědět o tom, co se děje, aby člověk případně ještě včas zareagoval. Nemyslím si, že je to otázka dnů nebo týdnů, ale dejme tomu, během několika měsíců by se to mohlo začít i takto měnit. Uvidíme. Nic více nám v tuto chvíli nezbývá, než toto konstatování. Další zpráva je strašná. Je to ze serveru Česká věc, je to záležitost, o které víme, nicméně 13. května na serveru českávěc.com vyšla informace. Děti mladší 4 let by se měly učit masturbovat. Světová zdravotnická organizace vydala nový manuál pro sexuální výchovu. Světová zdravotnická organizace WHO nezapomíná ani v době zuřící pandemie koronaviru na další důležité oblasti lidského zdraví. Mezi ně patří progresivní sexuální výchova dětí. WHO proto teď vydala standardy pro sexuální výchovu v Evropě. Má to být návod pro politiky, učitele, zdravotníky a další odborníky, jak vzdělávat děti od kojeneckého věku v sexuální výchově. Ta podle WHO má začít již u batolat. Děti ve věku 0 až 4 let by měly dostávat informace o potěšení z dotyku svého těla, masturbace. Podle WHO se děti mají učit masturbovat dříve, než začnou mluvit nebo chodit. To je, přátelé, ta správná výchova našich dětí. Také by děti mladší 4 let měly dostávat informace o genderové identitě a měla by být respektována jejich jiná sexuální orientace. Ve věku 4 až 6 let by se dětem již měly poskytovat informace o stejnopohlavních vztazích a pomáhat jim budovat respekt k odlišným normám sexuality. Tolik globalistická WHO. Nepochybně dojde k pokusům zavádět podobné novinky i do českého vzdělávacího systému. Tomu musí rodiče co nejrozhodněji čelit. Naše české děti jsou to nejdůležitější pro přežití národa a českého státu.
V médiích zuří v uvozovkách epidemie a běžný občan je děšen strašným virem a strachem se klepe v karanténě a zatím vedle toho potichu probíhají zcela jiné procesy a události, které by normálně vzbudily odpor veřejnosti. Pro mnohého vyděšeného občana bude asi konec epidemie velmi nepříjemným překvapením. Tak vzhledem k tomu, že tady byl i odkaz na ten dokument, tak ten dokument skutečně existuje. Nevidím tady takhle při rychlém projíždění, ze kdy to je, ale pokud tedy já vím, tak Evropská unie už měla takovýto nějaký manuál dávno. Já vím, že jsem o tom informovala už, když jsme začínali na rádiu, to znamená před 4 lety. Ovšem je možné, že WHO to teď oprášila, nebo převzala, nebo vydala znova, nebo je to nějaká novela, či co. Každopádně to existuje. Je to realita. A je to samozřejmě strašné. Vážení a milí přátelé, to je z dnešního Letem světem internetem všechno. Já vám nyní již děkuji za pozornost, přeji vám krásný večer, předávám vysílání do studia Beta, kde je už připraven pan Vladimír Kapal, tedy po písničce, který se spojí s panem Tomio Okamurou. Tak si ten následující pořád pěkně užijte. Mějte se moc hezky a zítra večer opět naslyšenou.